Ne, to zvládneme ne, bez dobra. panáka. Tak. A znělka rozněla u mikrofonu Igor Slavík, je tu další díl Navijáku a dneska mám milé hosta úplně z jiné, z jiné branže v rybářské a vtipný je, že uh, Robe, já jsem se ptal několika lidí, jak se vlastně jmenuješ a všichni mi řekli, tvoje, to je pirátor Rob je Pirát Rob, oni ani nevěděli tvoje příjmení. Potom jsem se dopátral, že Robert Burda. Broda. Broda, promiň, promiň, promiň. Jo, takže dnešní host Robert Broda, ale jinak známý Pirát Rob. Ahoj. Ach, tak ahoj, zdravím tě. Jsem moc rád, že jsi si udělal čas, protože i když s tebou to bylo asi, jako bych řekl, jedno z nejjednodušších jako prostě domlouvání, jaký jsem kdy měl. Ale tak byl tam alkohol, takže to je hned. <laughs> je, pravda, je, pravda, že jsme se viděli teďka, že ona JBC, Revelation, a byli jsme představeni korbecem a, a řekl jsem, hele, ve čtvrtek bych mohl být jako v Praze a vlastně za čtyři dny se vidíme a natáčíme. No to, mám radost, tak to má vypadat. Mám radost a ještě to jsme stihli ještě chytat spolu teď. Tak, tě, tak, jo? tak, tak. Zkusili jsme tady, kde se to vlastně nacházíme. Když to... Jale, jsme v Praze teď, jsme v Troji, jsme v nadězi. vzal jsem si tě tady z dalšího důvodu, aby si taky mohl smočit mouchu. Takže tady kousek je podjezí, že jo, hnedka, takže jsme zkusili a jediný, kdo z nás bodoval, bodoval, asi dneska byl ty. Jo, ale tak jako dva malý tlouštíky, ale já věřím, že ještě večer něco vsítíme. Uh, Robe, uh, víceméně je tady prostě ten scénář toho mýho podcastu je pořád stejný, mm. jak jsem ti říkal, prostě ptám se na to, jak člověk začal, jak prostě pokračoval a jak se dostal prostě k třeba až k tomu, že vyhrál jako v rámci, uh, jak to je, IBCC? IBCC. IBCC, pardon, Balaton. Uh, jak vyhrál Balaton jako, jo, s rekordem, mm. jestli si to pamatuju správně, je to 1337? Ano, ano. Kilo? A no, a no, je to tak. Za šest dnů ve čtyřech lidech. Ve čtyři lide. Neuvěřitelný. Neuvěřitelný. Teď když se vemu zpětně, bylo to šílený, no. A jak dlouho jste to jako dospávali? Hele určitě týden. já fakt jsem, úplně vypnuto. Úplně jako, hele, já jsem šel spát, ráno jsem se zbudil s pětlema pod očima a mohl jsem jít jako rovnou spát, jo, ale musel jsem fungovat a fakt to trvalo týden, bylo to náročný. Ok, a k IBCC se ještě dostaneme, ale pojďme teda po pořádku. A malý rob, když začínal chytat, tak byl tam někdo prostě, kdo ho vedl nebo si snašel cestu sám? Ale byl tam určitě děda. Sice jako aktivně nechytal, ale našel jsem u něho v šuplíku nějaký starý vlasce, starý háčky, takže jsem se k tomu nějak dopídil. Dal jsem si dokupy z těchto starožitností vlastně, nějakou pytlačku a, a šel jsem to zkoušet. Ale vlastně úplně před tímhle bylo to, že prostě ta voda mě přitahovala sama o sobě. Mm -hmm. Takže potok za barákem, eh, holiny, bosej, rukama pod čutry. Jo. A ty seš rodilej Pražák? Právě, že ne. Já Aha. jsem se narodil ve slesku. V takové malinký vesničce, eh, sleské Rudoltice. Uh, bylo, bylo, to, je to, je to vesnička, 500 se měla v tu dobu, jo, takže úplný vesničan, úplný vesničan. Protože zase, že o to uh, jako je vidět, že jsi takový jako maskovaný pankáč, protože uh, spousta lidí, co jsem se ptal, tak no, to je Pražák. Takže aj, oni si ne, o tobě myslí, aj, že seš pražák. jsi Pražák. Jsem takový normálně, domestikovaný Pražák, no. <laughs> Ty jsi normálně hodnej kluk Kultivovaný. Z no, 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 no. no. <laughs> <laughs> no takže, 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 tam, tam začínal Tam se jako... jsem začínal, jo, My si, vlastně jsem tam žil do roce, šestky, do sedmi let, než jsme se předtěvali do Prahy. Takže tam, ale vraceli jsme se tam, jo, na prázdniny, takže jsem se vždycky těšil do potoka ve zámecký rybníček, jo, tam byly ty, ty začátky a, a do teď cítím ty ryby v těch rukou, jako jak jsem mi vytahoval spod těch šutrů, to. Nevytáhl jsi někde něco jiného, jak rybu? E, možná nějaký pejavice a tohle tam. Já jsem vytáhl jednou ondatru právě. Za, no, za ocas? No, ne, normálně jsem šál po to a normálně jsem cítil... Je, ty bohle, jako byl jsem... To byly takový ty vodní myši, mm. že jo? No, ty vím, že se tam pohybovali, ale... Od té doby jsem měl pod, tu, pod ten kamen moc dobře nes, nesáhl. No, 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 jako, no. no. no, vím, že ty s těma jako vodníma živočichama kolem, nebo živočichama ne, všeobecně jako, kolem vody máš trošku problém, k tomu se ano. asi taky ještě dostaneme. <laughs> <laughs> Takže tam to byly začátky a, a, a předpokládám, že teda jako spláveček, jo, prostě pitlačka. Ale nebyl to spláveček, byla to matka přivázaná k bužírce na těžko. Takže rovnou na těžko. E, rovnou na těžko, byl to dvojháček dokonce na konci, e, na to jsem dával kuličku těsta z rohlíku. Hele, já jsem tam matal 5. přes 9. a šuptamským s kým hasícká nádrž, zámecký rybníček a... Uh, tohle byly ty začátky. No pak, až když jsem dostal ten prů do ruky, což tohle bylo frustou uh, pitlačkou, mm -hmm. tohle byla ani pitlačka, to byl to bylo vlastně z nakusu dřívka a s kým jsem fungoval. A až když jsem dostal prů do ruky, to už, to jsem snad byl už v Praze, to mi to by bylo nějakých těch 6-7, nevím, něco takového. Mm -hmm. Tak jsem to zkoušel na ten spláveček. Měl jsem tam vlastně strejdu, který chytal občas, tak mě jsem tam vzal ale ne, radši jsem chodil sám takhle s klukama, že jo. A ukázal mi to tak, že spláveček byl potom samozřejmě. E, ale to mě nebavilo úplně, to mě nebavilo, jo. takže ta, jako ta, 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 matka z dna, jo, jak to byla žížala nebo prostě kus chleba, tak prostě hodí to co nejdál a zkusí prostě chytit něco většího. No. Takže těžko to náš od začátku jo. úplně. Jo. Jo. Fakt jako jo. Většinou jako prostě všichni začínají s těma splávečkama, jako, tak to je zajímavá cesta. Mm. No a papíry? Získání papíru bylo uh, ortodoxní cestou, anebo nebo takhle, takhle konvenční cestou, anebo byl někdo, kdo sehnal papíry? Byl někdo, kdo sehnal papíry, byl to Strejda, to mi bylo asi až 12 let, asi až ve dvanáctky. Mm -hmm. No ale tam, tam to bylo, tam byl zlom, protože uh, sehnal mi papíry, já jsem s tím chvíli fungoval. Ale jak jsme se vlastně přeskyvali do té Prahy, tak já vlastně byl zvyklý na to chytání na té vesnici. Což že jsem, jak jsem říkal, byla požární nádrž, byl to zámecký rybník potůček. A když jsem říkal do Prahy, tak jsem vlastně nevěděl, co, kde jak, kde začít. Byla tady vlastně jenom Vltava. Mm -hmm. Já byl, to říká pro mě jako... Obrovská. Vůbec že? jsem nechápal, no. jako, která by A nevěděl jsem, kde začít. Tudíž se stalo to, že jsem najednou rybařinu úplně. Mm -hmm. A vrátil jsem se k ní až zhruba v 15. v 16. kdy už mi vypršel ten starý rybařák, musel jsem si řešit nový, ale poznal jsem na brigádě kolegu bývalého z práce, vlastně tam jsem pak začal makat a ten mi udělal nový papíry. Yeah. Ale ten už chytal kapry, takže jsem vlastně nastoupil z té pauzy rovnou do té těžké kaprařiny. Yes. Jo, kde už byl bojový z pelety, tohle to nevěděl jsem, co se děje. Jo, ale mixoval jsem to zároveň s feedrem, jo, který jsem objevil a byla to na řeku ohromná zbraň. Ohromná, mm -hmm. jo. Bylo to akční, dali jsme na to chytit lepší ryby a bylo to takový bylo se to ve mně, jo, protože jsem chtěl tu akci na rybách, což ten feeder nabízel, mm -hmm. ale zároveň jsem měl vždycky jeden průd na, na tu kaprařinu a, a pokoušel jsem to tak letmo a mm -hmm. že jsem se bavil a zároveň jsem jakoby číhal. No. No a uh, ten návrat jako do té velké kaprařiny byl jako už potom na Vltavu, nebo prostě začal s někam jezdit? To byly soukromáky ze začátku. Soukromáky. soukromáky protože ty stojaky kolem Prahy nebyly úplně, že jsem vlastně neměl ani auto a ty řeky jsem se bál, jako na druhou stranu, když tak řeknu. Jo. Mm -hmm. uh, byla to jedna velká neznámá, nevěděl jsem, jak tam chytat úplně. Uh, vlastně to přišlo postupně, ani nevím, kdy, kdy, se to zlomilo, když jsem začal chytat řeku. Asi, asi to... Mikrofon, trošku Pardon, se ti. <laughs> Já jsem se zamyslel vlastně... Ani nevím, kdy se to zlomilo, když jsem začal jezdit na řeky, ale... A teďka, když to, když to jako, uh, převedeme už na současnost, tak jaký je poměr třeba jako uh, stojatá voda a tekoucí řeka? Zdrtivý je to řeka teď, protože fu, ta řeka je divoká. Jo, ta voda teče, furt se jo. tam něco děje. A Pirát je taky divoký. A jasně. <laughs> no, ty jsi mě vysvětloval, já to když tak vložím do toho, do videa, proč Pirát, ale proč Pirát teda vlastně? Uh, no, měl jsem rád Rům hodně, jo, jo, jo byl jo, jsem jo. takový divoký, takže... Jo, okay. Je, a piráti tím. mají rádi rum. To jasně. Jo, jo. A teďka vlastně v dnešní době ještě nezná nikdo jiný jak pirát jako. No. Máš no, pravdu, no, je to no. tak. No, no takže, takže teďka říkáš drtivé většině uh, řeka, no, a když vlastně uh, říká, že se z tomu vrátil rovnou k té těžké kaprařině, tak kde sbíral nějak informace. Jo? Protože přece jenom uh, mužkaři na mě připadne jako složitá, mm -hmm. ale prostě třeba tady ta vaše jako sofistikovaná kaple, mě případné ještě, ještě daleko složitější. Tak... u nás je třeba jako složitý naučit se házet že jo? a naučit se vázat ty mušky. Ale prostě, když pochytíš základní postupy, jo, prostě tak víceméně na to můžeš navazovat. Neříkám, že prostě to se to umí hned, jo? ale prostě to. Ale u té kaprařiny mě připadne jenom dneska, když jsme mi připadne, ukazoval ty popky a pasty a prostě jenom, když jsi otevřel ten vercajk, jo? tak už jenom prostě přidělávání těch kuliček. Jako... Já si myslím, že to je spíš v úhlu pohledu, protože to bude určitě úplně to samé, je to prostě učení, pokus omyl a to tvoje je úplně jiná disciplína, ale to ten princip nebo postup učení je tam úplně stejný, jo. akorát ti to teď přijde divný, protože chytáš jinou disciplínu, ale takhle na to koukám já na ty mušky, jo. pro mě to je absolutně jako mikromučka s mýma prstama, co bych tam jako nacvičoval s kým, takže na to lupu a, No takže informace získáváš? Hele, informace, internet, určitě internet, byl to mrk nejvíc, u něho jsem trávil nejvíc času, zimy, jo, byla tam hromada videí, sice to, tam bylo nejvíc videí jakoby kolem feedru a tak, ale, ale postupně jako jsem se prokousal k těmhle těm bojlý s věcem a určitě to byla ta prvotní studna těch informací všechno. Hmm. No a e, jako ne všichni muškaři jo, prostě tají ne všichni sdílí, jo, prostě je to tak jako něco mezi. Co kapraři, jako, jsou ochotní prostě sdílet svoje jako poznatky, svoje nějaké jako, tajnosti, nebo? To si zrovna narazil takhle jako, do tvrdýho, no. Je to... Citlivý téma. Je, je to, to, to? velmi, velice citlivý téma, jo. Z... Hádají se lidi kvůli tomu, Fakt? Je to až na krev v téhle době. A teďka kvůli čemu, že třeba někdo otajní, že použije nějakou pastu, tak to asi ne. Ne spíš kvůli, kvůli nástrahám, ale ty kvůli... místa prostě. Jo, no. jo, jo. Tady jde o to, že ten lov na té řece je hlavně o stopování těch ryb. Oni migrujou, že jo, ne, ne, ne se zdrvávají na té řece prostě celoročně a je to hlavně o tom, tedy by najít a v finále pak o té nástraze to úplně není, jako když to takhle řeknu, jo. Jo. Uh, Takže jednak když někdo dá třeba fotky kapru, videa, storíčka rovnou jakoby z nějakého místa, který jde ještě jakoby poznat, tak to je jako lavina okamžik. Jednak je proti sobě samozřejmě, jo, a jednak potom... Tak je pravda, že vlastně, a i když jsme vybrali tady troju, tak jsme ji vybírali s tím, že ty se známe, že prostě si tak jako po Praze někde chytáš a já říkám, když jsem tě oslovoval, že bychom si spolu mohli zachytat, tak říkám, hele, chci vyfotit, co něco natočit, tak jako bacha, abychom něco neotajnili. Takže ta troja byla taková jako tak je to tady celkem profláklý, takže tady není co jako... Tajit. Jo, je to, dostaneš se sem autem a je to takový pohodlný chytání, takže tady to vůbec nevadí Takže ale jinak, když jedeš třeba na Labé nebo prostě to, tak uh, taky trošku jako maskuješ ty místa. Určitě, určitě, ale jo. když fotíš, dáváš torička, snažit se, aby prostě nebylo vidět pozadí. Jo, není to kvůli tomu, že seš jako škrt nebo tak, ale zároveň jo, protože... No, tak je, hele, lidi ten mají peníze, ten čas, že jo, prostě tak. dostanou se všude. Je no. ten tlak, takže už jenom to, aby si ty jakoby, užil nějakých chvílek klidu a i tedy by jako každý, jak si najde, ty ryby sám, jo. Za mě je to taková ta alfa, omega, to týka pražiny. Ty si najdi rybu, ty přijď na to, jak ji chytit mm -hmm. a to je ono. Ne, přijď do hotového a chytej. No mě tady toto jako samozřejmě v, v muškařině je toto stejný jako jo, prostě že když dáš fotku nějakou, tak dostaneš okamžitě sodu za to, mm. že prostě zotajnil místo. Častokrát je to ale jako tak, že to místo znají častokrát jenom místňáci. Mm -hmm. Jo A že se mě stalo, že uh, okamžitě na uh, YouTube to uh, jako někdo odtajnil. Přitom to nebylo poznat, kde to je. Tě, ale ne? prostě no. oni napsali, jo, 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 to je prostě Orlice. Hmm. Ona to teda nakonec byla svratka, že jo. jo ale, <laughs> ale že lidi mají touhu prostě jako první, první to budu komentovat, první, první odtajním to místo. Že prostě uh, častokrát nechápu, proč ten člověk, když já jsem, já jsem to tam to přímo pování. nenapsal, jo. Tak proč on to jako otajňuje vlastně ten jo, člověk? jako prostě. No a proto já radši chytám třeba v zahraničí, když hmm. už mám fotit, protože je to prostě, že můžeš to otajnit. Ale pozor, ale my už jdeme v takové době, že ta síla těch sociálních sítí je už je i za Takže tak, no. tak, ty dokážeš dostat co by od cizinců. Teď jsem se akorát bavil s kamarádem, řešili jsme, že chtěli do Francie si zachytat, měl tam nějakého známého přímo místňáka. Uh, který normálně se na něj utrhnul, že prostě jako co mu bude, co říkat, že prostě jak se na to přijde sám. A e, jako zarazili jsme se na tím vlastně, když on tam pojede třeba jednou za dva, za tři roky a chtěl prostě jenom poradit něco, ale ten jeho kolega se na něho tak osupil, že prostě a nedal, mu info. nedal mu žádný informace. A málem se jako rozhádali úplně. Je pravda, že toto mně se ještě jako nestalo, že třeba když mě někdo pozval přes Instagram, jo, že jsem párkrát takhle využil, že jsem někde byl, a, tak a, jako odtajnil. Jo. Ale většinou to byly takové místa, které jsou třeba a, dle jejich názorů v současné době ještě nevyčerpatelné. Mm -hmm. Jo, že třeba ale to taky může no, změnit. Že? přesně tak. Jo. Taky jsme jako tady měli spoustu tloušťů a teďka na jednou mm. tloušti jako přestávají být úplně jako ze, jo, nebo okounů. jo. Okouní, se dneska velký o tom okouni, bavili. přesně dneska tak, okouni, no, ne, dneska, prostě na okouní vůbec nenarazíš. Mm. Jako no. no. takže, když se ale vrátíme k té tvé cestě, takže říkáš potom prostě uh, se zvrátil po druhé, získal z po druhé papíry, no a uh, začal se hnedka zase tu těžkou kaprařinu a vlastně Bojí si pro tebe těžká vka nebo ještě něco jiného? Tak, tak, tak. Bojle. Jo. Jo. Uh, já, když jsem uh, vlastně uh, začal dělat rozhovory iska pro láska <laughs> <laughs> tak, tak, vlastně jeden kamarád Luboš mě říkal, hele, ty si musíš tu terminologii jako doučit, ty prostě musíš to, a já říkám si naopak, ne, já si to nechám vysvětlit jak dětsku, jo? Jasně. prostě já jako tomu nerozumím a nebudu si hrát, že tomu rozumím, jako jo. No a, že jo, prostě, když jsem se dneska na tebe koukal, jak chystáš tu popku a ty vedlejší, ty, uh, jako, uh, toto to bylo od začátku, nebo jak, jaký to má vývoj? Jo? Protože i v té muškařině samozřejmě vývoj, ale i jako hnedka se tam dávali nějaký plovoucí prostě nástrahy. Jak, jak to třeba vnímáš vývoj toho bojlís? Jak to bylo? Myslíš bojlís jako kuličky nebo celkově těch návazců? Kuličky i návazce, protože si myslím, že to má nějaký jako progres. Hele, ne? za mě kuličky, progres má jenom kvůli tomu, kvůli marketingu, protože lidi chtějí novinky, chtějí prostě každý rok něco nového vyzkoušet. Chápu to, jo, je to tak s novými hadrama, prostě nechceš nechci starou kolekci, chceš novou kolekci. Ale bavili jsme se s Rafanem a prostě kapra se žere cokoliv navoněnýho. Navoněnej šrot. Jo, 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 jo. takže kapr je zvědavý a sežere ti vlastně cokoliv, jo. Ale tím jako nechci hanit ty výrobce nebo tohle to určitě to složení jednak napomáhá třeba selekci, jo, kde jsou, někde jsou třeba ingredience, které jakoby trošku ty menší ryby odrazují. E, a tak třeba doba rozpustnosti, jo, některý tam vydrží 24 hodin, některý 48 hodin, některý se ti rozpadají třeba po třech hodinách. Jo, tohle je taková ta... Jo. Počkej, ale když se něco rozpadne za 24 hodin, tak ty tu kuličku používáš 24 hodin? Můžeš, jasně. Jsi, když jsi třeba na nějakých vodách, kde čekáš vlastně na tu větší rybu, potřebuješ, aby ta kulička tam vydržela. Jo, aby vydržela to... nápor bílý ryby, raků. No a uh, jak si to mám představit? Jako ta kulička je ve vodě 24 hodin, anebo ty ji třeba překontroluješ a zase tam vrátíš? To už je na tebe, jako ty no, musíš ale... mít tu kuličku důvěru, že, že víš, že tam vydrží třeba 24 hodin až 30, 40 hodin, jo, ale pak už je na tebe, jestli ty si ji překontroluješ, jestli jo. tam drží. Jestli je to o ten vnitřní klid. Jestli náhodou není někde pod kamínkem, Pod šutrem, ne? nebo jestli není ohlodaná odraka, od nebo jestli tam vlastně vůbec je, že? jo. Ty, jo, wow. to je ono, to je takový ten vnitřní souboj nekonečný. A se ti někdy, že věřil a potom zvytáhla nic tam nebylo? A jo. a to zase... a Bůh jak dlouho, že jo? To záleží, tam třeba pak sedíš těch 10 hodin a víc a ani sam nemáš už, jo. To, je pro mě úplně nepředstavitelné. Je to hrozný. hrozný pocit. A s kým se musíš naučit žít. Zase, zase, je pravda, že ona ti třeba spadla jenom při tom zpětným navíjení, že jo? Taky se to může stát, jo. ale taky se mohlo stát, že třeba při tom náhozu spadla. Víš, jo, to už... To už se nedozvíme. No a, uh ten vývoj teda, říkáš kulička, si myslíš, že ono to, to, je možná trošku podobné i s těma mužkama, protože já si myslím, že mušky samozřejmě jsou důležitý, jsou jako tajný v úvozovkách, ale ve finále já jsem zastánce jako prezentace. Uh -huh. To znamená, když máš víceméně jakoukoliv mušku, ale dobře ji nabídneš, ve správné hloubce, správný pohyb, nebo prostě jo, tak. Správná že ta, velikost háčků. Přesně tak, ve, jo, tak. prostě, tak, že, že ta ryba to sežere, jo. A že to nemusí být prostě, já nevím, s modrým chmířím nebo s nějakým, jo. Rozumím. Tě. Kulička. Dobrý staví. místo, čas a prezentace Přesně Toho. tak. A, ale prostě teďka říká, že ještě je tam teda jako další, jako prostě vývoj v těch návazcích. A ty návazce. Jak to, jak to, bylo? Protože pro mě vlastně zase, když já jsem kdysi dávno začínal chytat jako na splávek, tak byla zásada prostě napíchnout, aby nevylízal háček. Kurva, když vy máte háček úplně bokem. To je hrozný, to. <laughs> to je pro mě nepředstavitelný. Vy máte kouli a háček máte bokem. A se tady ryba ještě líp. To je hrozný. <laughs> no a ten vývoj teda těch návazců? Uh, hele, v... To shledávám hlavně v materiálech, jo. Materiály dřív nebyly takovýhle, v tuhle dobu se vyrábějí jak fluorokarbony, potažené šňůrky, normální šňůrky, jo. A ty s těma věcma všema dokážeš tak čarovat, že ta kulička se paková naprosto přirozeně, v kombinaci s popkou to vydráždí, jo. A takže osháčky jsou ostřejší, vodohost ostřejší, jo. Uh -huh. Takže určitě to shledávám hlavně v materiálech a jinak Těch návazců je nepřeberné množství. Hmm, hmm. To je taky jako na hlavu. Není to, není to jako, jako až, až moc. kontraproduktivní, že člověk prostě jako neví, z kere do kere? Ale ono časem si najdeš nějaký svý dva, tři návazce, který pak budeš používat. Ale já jsem třeba takový, který. Je jako, jako, já rád spekuluju. Hmm. Mám tu možnost, mám tolik materiálů, tolik háčků různých, tolik blbostí že já si to zmixuju a zkouším od každého něco, jo? A ono ti pak něco sedne časem. Jo, ale určitě nejsem jak některý, který prostě má jeden návazec a má jeho celý život. Jo, jo. Jo? já chci zkoušet. Jestli. Jednak s kuličkama, příchutě, popky, velikosti, jo. Jsem, mám tu možnost, tak to zkouším. Baví mě to, jo. A možnost je díky tvé spolupráci s Karlem? Uh, určitě taky, ale hlavně cel celkově by tou dobou, že, že už že se ty produkty vůbec vyrábějí. Jo, že je taková jo, široká škola. Tak, prostě, tak, jako, tak, jo. Přesně. Jo, protože uh, vlastně na IBCC -čku chytal z, vlastně za Karla Nikla, no, že no, jo? To tak. což prostě to jméno jako předestírá strašná jako prostě legenda, že? Jo? Nebo obepíná prostě, protože uh, slyším o, něj, o něm prostě ze všech stran. Jako, a vlastně těch týmů bylo několik, ne? Pod jeho lavičkou? Ale jenom z Česka jsme byli snad tři týmy a pak tam jsme byli lidi z Německa, i z, Maďarska. Maďarska. Jako Karp tým, Nikl, jo, jo, jo Nikl Hungary, Hungary, jako, jo. jasně, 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 Aha, tak jsme... jo, to... jo, takže těch týmů to je snad i z Francie. Jo tak Karel, Karel zásobuje víc zemí, jo, a tak těch týmů v Evropě jako dost. No a vlastně jak se ke Karlovi dostal? To možná přeskakujeme je nějakou etapu. to vlastně etapu? kvůli Balatonu. Kvůli Balatonu. Já, já, jsem vlastně... Vlastně jsem se chtěl dostat na Balaton a dostal mi jsem vlastně mladý Kája. Jo, s kterým, s kterým, jsem se nějak zčuchnul. Mladý Kája je mladý syn, syn Kája. Starýho Nikol, kája. Syn, syn, syn kája, přesně starýho. A s ním jsem se nějak zčuchnul, začali jsme se bavit a, a chtěl se, prostě jsem se nějak zeptal a on říkal, vlastně jo, proč by ne, ale pojedeš pod Nickel týmem. Říkám, hele, jako já proti tomu nic nemám. V pohodě, dopadlo to tak, že jsem jel s Rudou, což je vlastně hlavní výrobce jakoby návnad, jakoby to na výrobce. kuchař hlavní. K hlavní ne? kuchař, ano. A spolu jsme zůstali. No a on byl teďka na JBC, že jo? Uh, byl, byl, byl. Jo, jo, jo. Byl ze slečnou, já, já vím, že, že ho monitoruju taky jako, uh -huh. že prostě a, že, že jako je... Tam jsme to vlastně pojeli jako takovou oslavu. Je Ofiko, je? neofiko, jo. Jelikož, no, jelikož Sláva s Korbecem ty udělali minulý rok třetí místo. Byl tam Záva s Péťou a s Jambem ty udělali za Tracker tým druhý místo minulý rok. Uh -huh. A my jsme vlastně letos udělali jedničku, takže jsme to jako takovou oslavu postupky. Uh -huh. Raz, dva, tři a... Myslím si, že to povedlo. Jo, to je jako <laughs> fenomenálně. No takže, takže ty jsi oslovil mladýho, ten tě dovedl k, k starému prostě a nastala nějaká spolupráce. Uh, já vlastně, když uh, přemýšlím o tom kapraření, tak si myslím, že je to strašně jako finančně náročný. Uh, když takhle vy navážete nějakou spolupráci, tak je tam třeba od toho jako sponzora nějaká podpora? Ale Podpora je určitě ve slevě za to zboží, jo. Jo. ale na ty, když jde o ty závody, tak je jakoby značná, což, což je fajn. Jo. Žádný peníze nedostáváme, to ani nechceme, ale ta podpora v tom tak zboží, který... kdybyste kdyby lové dostali, tak je stejnak nasypat. Stejně to nasypeme zpátky do, do ty kaprařiny. Tak. Hele, tak ne, na dermu se mu říká mokrý golf. Mm, to jo. Je to tak, jako co si budeme, když člověk to chce dělat na nějaký úrovni, uh, ať jsou to čluny, echoloty, motory... Hmm. Jo, samotná kaprařina, ty háčky, jo, je to drahý i tak, jo, ale je to, je to, je to šílený, jo. A nejenom to, když si pak vemeš, že chceš za těma kaprama cestovat, jo, to jsou pohodlné hmm. hmoty, jsou to prostě dálky, jo, který ujedeš kvůli tomu. No a, a, vlastně ty jsi byl na Balatonu kolikrát? Letos to bylo po čtvrtý. Po čtvrté. A to byl kolikátý ročník? Tohle byl devátý, mám dojem, celkově. Jo. Jo. Hmm. Takže a s tím rudou jezdíš teda od začátku. Od začátku, úplně. přesně tak. A teďka tam máte nějaký mlaďochy Patrik Trošku se nám to tam Martin. měnilo. My jsme vlastně první rok jsme měli pana Straku, ten, ten nemohl potom, pak jsme měli Dana, který makal s rudou na výrobně, to taky pak nějak neklaplo. A našel jsem si tady Mladěse, Páťu a Marťase. Kluci chytali na laby na stejném úseku jako já. Tam jsem si vyhlíd, všiml jsem si, že jsou šikovný. A? Takže jednou jsem tam chytal, říkal Marka, zale mám pro tebe takový návrh, pokecáme. Přijel, skoro se ani neptal, jako jo. Přijel, hodili jsme řeč a hned jsme to upekli, jo. Musíte? To bylo, kluci byli nadšený, říkám, hele, nic po vás nechci, žádný prach, nic, prostě potřebuji jenom pomoc. Jo, potřebuji vaše ruce, potřebuji, abyste, abyste lítali. Ale neptali se, ty byly zapálený, ne. A ty jeli letos poprvé? Ne, ty jsme měli letos, minulý rok. Už, minulý rok už poprvé a letos po druhý. Jo, no. jo, protože já jsem se koukal, že to jako věkově jsou odskok trošku, mm, ne, prostě. Je to generace určitě. No, no. no, A to byli ti, co nosili tu vodku, na teďka jako na JBC. Hmm. Jo, dostali za úkol. Fungovali, náramně, <laughs> i mimo záhody. <laughs> jo, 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 jako viděl jsem samozřejmě fotky na Instagramu, viděl jsem prostě a jejich Instagramy jsem si trošku prostolkoval, jako jo, že to mají jako vymazlený hmm, docela. Snaží se umět fotit jo, a jo, jo, to je super, jo. ale ta doba se v tomhle posunula. Jako. Ta prezentace je, je to důležitá. Super, no. No. A, hlavně, a hlavně, že jo, prostě a i pro ty sponzory je to důležité. Určitě. V dnešní době všichni, se všichni chtějí content, jo, prostě chtějí fotky a, a tady ti mladíci jako to když umí, jako no. Mně. No. Ok, takže když teda uh, to byl tvůj první obrovský závod takovej, nebo já jako bánám, balaton? No, nebo ale vy... Tak jako je to největší závod. Je to největší, že... ale jestli předtím směl nějaký jako... Já na závody jezdím, ale z hlediska velikosti tohle je jakoby strop, Jezdil jsem takový závody třeba do 20-30 týmů. Jo, uh -huh. na různý pískovny. Takhle, ale uh, jiný, jakoby... Hele, za mě jsou dva vlastně teď už tři, četři, takový světový závody, což z jedním je Balaton, druhý je VCC World Klasik. Classic mm -hmm. a teď nějakou dobu už funguje Starstu Hell tady v Česku. Jo, jo. jo, to jsou fakt jako velký závody, 100 týmů plus a to, to, už, to už je ráno. No, takže. To je hodně, no. Ale balaton je 250 plus. Jo, 255 letos. 255, no. no. To je neuvěřitelné. No. no a jak, jak mám teda za úkol se taky vyptat, jak je složitý třeba na ten balaton se dostat? Hele, zrovna na balaton to není úplně nemožný. Jo, tam samozřejmě se vždycky oslovují týmy, které už jeli, takže ty dostanou přednostní pozvánky, to se z nějaký částky zaplní, a, ale pak jsou kvóty kvot, na různé země. Jo. Česko, Slovensko, Polsko mají různé kvóty, protože je nejvíc. Uh -huh. jo, a, a, pak se dávají se přednosti těm zemem, které jako nejsou moc zastoupeny. Uh -huh. uh, takže se to zaplní tímhle způsobem a pak se uh, otevřou vlastně volné registrace, kde si může každý poslat přihlášku a může to zkusit. A pak už se to neřeší, tyhle kvóty. Jo. jo? Takže je to furt hratelnější než třeba vodkar Classic, který je víceméně na pozvánky. A to je Madin? To je Madin, jo. přesně jo, tak. Jo. Ale taky se tam stává, že ke konci se třeba dvě, tři místa uvolní ještě. Takže to tak jako. Je potřeba nevím. hlídat. Nebo ale, no, ale je to víc nemožný než, než Balaton. A kolik, kolik třeba stojí takový jako Balaton ten vstup? Startovní bylo nějakých 1600 euro, jestli se nepletu. Na tým nebo člověka? Na tým, na tým. Na tým. A co v tom je, kromě toho nic, pegu. Vůbec nic. Pek, <laughs> a, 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 čipi, Šance vyhrát 30 tisíc euro. Čipy, do boutu. No, který tě hlídají ve dne v noci. <laughs> no, jo. Tam jako to bylo zajímavé, no. takový ty bany, jako jo, to jsem prostě. No, mm, zele... letos to bylo hodně ostrý. Registroval jsem to jako no. Ale letos tomu dali hodně za uši, ale je to zase dobrý, bu bu bu, prostě hele, jde tam o život jako, co si budeme povídat, jako jsou tam takový vlny greky, které tě prostě semelou, takže. Na druhou stranu jako uh, vůbec jsem nevěděl, že vlastně balaton je rozdělený myslím na tři nebo dokonce na čtyři jako vlastně úseky. Co se týká toho prostě blikání těch majáků, mm -hmm, mm -hmm, jo, a že vlastně někde může být klidně jako klid a můžeš na vodu a někde prostě to bliká. A nedovilu si představit, jak dokážu odlišit prostě blikání ve tři ráno, když mě zbudí prostě jako pípák. Jako. Ale jde o to, že ještě oni to mají ty majáky udělaný tak blbě, že kdyby to bylo každou barvu jinou. jo, Tam jsou tam dvě úrovně toho blikání. Rychlejší a pomalejší. No, jenom jak se... Buď to nebliká, to můžeš cokoliv když to bliká pomalu, tak můžeš do 500 metrů od břehu. Když to bliká rychle, tak už nemůžeš vůbec, jo, to je ten ban. Ale ty v tu, jako když se zbudíš v noci, koukneš nevíš, co je nevíš pomalu, jako že? co je záběr, ne, přesně tak, tam ti bliká prut a teď se máš kouknout a teď Nevíš, že se to bliká rychle nebo pomalu, jsi rozespalej. Tak... na to, že by stačilo udělat Whatsappovou skupinu a prostě v okamžiku, kdy je ban, jo, tak prostě to poslat jako unblock jako přes internet. Jako jo. Na druhou stranu je pravda, že jsou sektory. Jsou no, ty sektory no, právě. Jo, takže... Ale že... to, by se dalo vyřešit. Jako, když to je tak obrovská organizace. Už že... nejjednodušší by bylo, kdyby změnili barvy těch majáků. Za mě. No, no. A bylo by to vyřešené. Jo, Takže je fakt možný, že přesně uh, my jsme chytali, měli jsme olej na vodě, byla červená, ale nemohli jsme na vodu. Na druhé straně foukal severák, vlny jako kráva a tam nebylo to jako samozřejmě, nech, ani nechceš. Mm. Ale kolikrát si přesně stane, že ti foukají vlny, nechce se na loď a vlastně má, máš první stupeň, takže můžeš. No je pravda, že uh, tam těch pár dnů, co jsem tam byl s klukama, tak jako se normálně smělo na vodu, jo, jeden den. A to byly vlny úplně neskutečné, no, jako, no, je to. No, no a e, říkáme teda, že Balaton je největší, 255 mm -hmm. týmů a, a byl jsi tam čtyřikrát a předtím byl jsi na nějakým takhle podobným závodě? Ne, jako... ne, ne, říkám na těch menších závodech jako by různě po Česku a tak, jo, ale A s tak jakými úspěchy třeba? Závodě. Hele, byly tam nějaký vítězství v sektorech a tohle to nic zásadního úplně. Tak jak, že... jsou třeba, jak jsou třeba jako, samozřejmě je jasný, že 30 tisíc euro se vyhrává jenom na balatonu, ale jak jsou, jak jsou prostě ty dotované ty závody, kolik ta se tam dá vyhrát tady ty pískovny. Ale tam, jsou to, tam je to v řádu desítek tisíc. Jako. Jo, jako. dobrý. Taky se dá, ale jako vem, si vem, tam za 15 tisíc. Vem si to kličky. tak, že startovní máš třeba 20, 25 tisíc a první místo má třeba 70. Což není úplně jako, jo, je tam takový, když to máš, tak to, musíš vyhrát a je to ještě takový jenom lehký plus vlastně. A to ještě vlastně nemáte žádný ubytování nic, jo? No tak to spíš bivaku, tak je ne, no, Já tak. to zase beru tak, že u nás jako prostě startovný třeba 500-600 mm -hmm. korun a máš v tom třeba ještě večeři. Jasně. Nebo nějaký jasně, jídlo. Jasně. Jo, tak je pravda, že vy máte gastrofestival v každém bivaku, že jako, jo? Jak jsme se o tom bavili. To jako, tak, no. No. Ale někde máš nějaký obědy <laughs> Ale je to biznis, co si budeme povídat. Hmm. OK, tak pojďme teda jako přesně na ten balaton. Poprvé, první ročník, jaký byl? Uh, první S ročník, panem strakou říkal. Ne, to bylo obrácený. První pan, byl vlastně s Danem, ten byl od Rudy z výrobny. Byli parkáci vlastně, byli na mě do a takhle, takže se na mě mohli spiknout, ale ne, bylo to v pohodě. Vylosovali jsme celkem dobrý místo, byl to Foniot, tam si vlastně byl. Jo, Kluci tam byli letos, ne? Tropici, tropici tam tropici byli. tam byli. jo, to byli. Klu... tak nám. no. Vlastně Foniot, co jsem viděl cedule, tak byli mezi klukama jako Carpriders, bráchou a korbecem, mm -hmm. a tropikama. Jo. No, takže foniot, hele, všichni to chtějí jako foniot, je profláklej, že se tam ty ryby chytají stabilně a chytají se tam velké ryby. Takže my hned první roční hned jsme jakoby v Asovi celkem dobrý místo, takže všichni na nás, jo, ale ty se nevyspíte, tohle bude to šílený, doufám, že máte dost jakoby, zátěží na tohle, protože Ve, vy, chcípnete tam. <laughs> no. A takže my vyhukaný vlastně jsme šli a jeli na to místo. Ryby brali, uh, ale nebrali takovým způsobem, protože to byl první ročník podzimního kola. Uh, Balaton se vždycky konal na jaře, ale tohle bylo kvůli kvědu. Se to posunulo, jo. aby to nezrušili, tak se to posunulo na podzim. Jo, A to nikdo vlastně tam nechytal. To bylo poprvý, takže nikdo nevyhrál, takže ten se ten choval úplně jinak. Mm -hmm. Takže nachytalo se tam, ale myslím si, že se tam ani nevyhrálo tam tak. Jo, takže letos jsme skončili nějaký 47. mám dojem. Na první ročník dobrý, jako z 230 týmů tam, takže jako, za mě to bylo dobrý. Ještě teda jako vysvětleme, že vlastně ty pegy mají zhruba kolik? 500 metrů? To ani ne, to ani ne. Kolik, hele, 300? pozor, v tu dobu ještě nebyly gps To mm -hmm. se jelo ještě na jejich prostě značení nějaký na vodě, od voka a některé týmy měli třeba 60-70 metrů a některé týmy měly třeba 150 metrů. Šířku tak Ano, no. ano, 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 bylo to takhle. OK, takže prostě zase pro posluchače, kteří třeba jako tady tomu moc nehoví, takže prostě je vytyčený sektor, 60, 150, dnes letos jsem viděl, že fakt jako... Byly dobrý sektory, už podle těch GPS no. už se dají udělat tak Takže, sektor. takže široký sektor je nějaký a do hloubky je vlastně půl kiláku. Do vody. Myslím tím. O, není to úplně tak, protože z jedné strany je ten balaton mělčí. Takže z jedné strany máš stan až na 500 padek. Mm -hmm. A z druhé strany 450. Takže Mám vlastně daj. máš ale vytyčený nějaký obd obdelník. obdelník. Jo, aktuálně teda v posledních ročnících už jsou GPS hmm. moduly integrované jako do člunu. vám ano. dají. A vy jste hlídaní, že vlastně nesmíte tu zadní čáru prostě před. Ale my máme obdélník vlastně jak na, na břehu dva body, tak na vodě dva body. Jo, aby jsme prostě měli takovýhle obdelník, který prostě nesmíme pryč. A viděl jsem právě, že když brácha zavážel, tak vlastně to hnal úplně na hranu. Mm -hmm. Je to kvůli tomu, že tam to jako asi jde nějak do hloubky? Nebo, Hele, nebo je to pověr, sektoru... pověrčivost? Ne, tak uh, chce se odlišit do týmu. Prostě kdo tým má vlastně co nejdál nástrahu, tak jako vyhrá, vyhrává. Fakt? Jako, jako je to tak? No, jako for, uh, vyhrávají forhonty, samozřejmě když vedle sebe nikoho nemáš. A ta dálka není to vždycky, vždycky jako pravidlem. Jo, chytá se třeba i v půlce sektoru, ale, ale jako o, tom, o tom pak lidi moc nemluví a právě užívají toho, že všichni se to snaží natáhnout úplně na hranu sektoru. Okay. Jo, a pak některý mičurini chytají v půlce sektoru a najednou chytají. Hmm. A jak dlouho třeba chystáte se na takovýhle závod? Ale dřív jsem to prožíval, jako to jsem klidně měsíc před bláznil. Jako já bych bláznil i měsíc před, ale vím, že Ruda ten se to se mnou nechce řešit. Je, on, nechce, on mě nechce poslouchat. Já už bych řešil jako zátěže, krmení, tohle, ale ne, nech mě bej. no, chytne to asi tři dny předem, říkám, hele, já se s tebou nechci bavit, já, já, ah. já už to mám vyřešený, tak ty si ty co chceš. Jo, ale, ale jako probíhaly takový cestovní horečky, ale už, už to ne, už to opadlo. Ale těším se na to vždycky, každý rok. OK. No a materiálově stačí ti prostě ta dodávka, co máš teďka, nebo aha, jedete každý v dodávce nebo jste schopni se vecpat třeba do jedné? Ale jedna dodávka stačí. Jednomu nebo dvěma Ale člověk. bolí to. Bolí, bolí to, tam no. no, ale... jako tam jde o to, že dřív jsme tahali těžké baterky na čluny. Jo. A ty jakoby by ne zaberou tolik místa, ale jako dodávka klikne. Jo, ale teď, díky bohu, za to se začaly dělat ty lítové baterky, které jsou poznání lehčí a výkonnější, takže to je jako velký pomocník. Takže, toho výzda, jak to říkal tak. prostě ten slavný člověk v tom na samotě u lesa, to máte, čluny, zátěže, pruty kolik vlastně máš nějaký seznam, jedeš podle seznamu nebo prostě máš? Jo, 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 napíšu si seznam, rozdělím si to podle krmení, vaření, jídlo, jo, věci kolem člunu, věci kolem chytání. to mě překvapuje, že mi připadáš takový pankáč. já mám rád pořádek, bordel v pořádku, pořádek v bordelu, je to... Rád si počkrtávám věci a vím, že to mám. Já, já teda jako se, jsou seznamové úplně, že já mm. si vždycky napíšu seznamy skoro na všechno, ale to mě, to mě u tebe mě to konkrétně překvapilo. No, ne, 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 a ono to je úplně. asi kvůli tomu, že toho je tolik, že jo. Přesně no. tak. No a ty litiovky, protože že jsme se o tom bavili, že kamarádi by chtěli třeba ten balaton vyzkoušet, mm. ale vlastně nemají uh, takový, takový na to, to, to vybavení. Mm. Tak uh, v ta rybářská výbava je jedna věc, ale to okolo, třeba takový echa. Kolik to tak stojí, takový kvalitnější takhle, echo, který máte? Mě první ročník, než jsem se vlastně vydal na ten balaton, mě stálo to vybavení nějakých třeba 200 tisíc, abych vlastně mohl konkurovat těm lidem, který tam jezdí. Ty voga. Jo. A to je, není startovní, to jsou prostě věci pro mě, abych tam mohl fungovat. Takže vím, že tam byla nějaká takováhle investice. Ty, ty věci, které samozřejmě zůstanou, jo. Ale třeba některé věci, které ani nepoužiješ v normálním chytání. Hmm. Jo. Ale určitě investice tam je. A malá. To teda ne. Můžeš tam jít na punk, ale nemáš šanci. No a hlavně takhle. Je tam někdo bez lodě? To by mě docela zajímalo. Hele, nemyslím si. Že by tam uh, jako Ale Vezmi si to tak, že zaplatíš 1600 euro. Už jenom to by tě mělo donutit k tomu s, k nějakému výkonu a snažit se. Uh -huh. Jo, a bez lodí jako. Zanášet to ne. <laughs> No, tak jako viděli Kdyby jsme jsi tam... měl film... chytat normálně určitě, jo, ale ne závodit mezi jakouhle elitu, když to hmm, hmm. Hmm. Takže jako finanční náročnost obrovská, vlastně vždycky je to krát ty dva lidi, že? Hmm. Kolik závodí vlastně jako echt? Dva nebo tři? O, je to Kolik může být tak... prutu? Kolik může být prutu? Pruty jsou čtyři, to je jasně. Takže nejde. de facto dva lidi. Dva lidi, ale jezdí ta... je to mu... tak, že tři můžou šát na pruty. Jo. Si můžou fungovat. Takže ten čtvrtý je opravdu uráněr nějakej. Pak pomocník, jako, no. prostě. pomocník a, může nosit saky třeba, jo, nešahat na rybu prostě, nebo může snad šahat na rybu. Na rybu snad, jo, jako vážení, tohleto. Jo. Hele, ale je to taky důležitá práce. Jako no, v tom, ne, to v tom já celku, jako nesnižuju. Vůbec ale jde o to, že jako, teď jsme se to zažili, jo. oba dva jsme byli na vodě, rozjel se další prů, takže ten třetí zolával ze břehu. A teďka jako, může se to střídat? Nebo prostě byl určený Martin nebo Patrik? Ale my jsme to jako neřešili. Prostě jeden z nich. Jo. jo jeden z nich, ale, ale aby prostě... By to správně by to mělo být, ale Mělo by to tak vůčený. nějak být, jo, ale... Dbali jsme na to, aby prostě jenom jeden držel ten prut, když už jsme tam nebyli. Takže maximálně jo. tři lidi můžou maximálně být prostě. Maximálně tři lidi dři, jo. drželi pruty a... A, čtvrtý a... čtvrtý si kouše nechty prostě. Jako no to jo. se nekousal nechty. To... Ne, jakože nervozitou, a... takhle myslím. Uh, tak. no. No. já jsem to zažil vlastně, a i když jsem byl u Korbece s bráchou, že oni byli oba dva větí, já jsem lítal s dronem, koukal jsem se na ně a najednou se rozjel uh -huh. jako třetí co prut. Co tak? prut. Takže Maruška musela prostě jít do akce. Jako, prostě, A koukal jsem, že to šlo, ale to se vám nebála. A se a nám se to stávalo tohleto zrovna letos. A může, může ten třetí člověk, co je na břehu, mít dva pruty v ruce? To nevím, ale ani jsme to neskoušeli. <laughs> Nechali jsme ho je. Je pravda, že vlastně to je to, co jsme se bavili, jako když jsme tady chytali, že pro mě toto je vlastně nepochopitelná záležitost. Že vy, vám uh, začne pípat pípák, Točit se cívka, ryba odjíždí, vy prostě tam začnete jako pobíhat po břehu, jak Mr. Bean. Jo, oblikace dobrodějáků. Oblikace dobroďáků vzít si návazce, že jo. Oblikace no, samozřejmě, že prostě, jako, Není čas. No, prostě nachystaný, to vždycky jsem viděl, jak to tam mogloval, prostě ať už brácha nebo korbec. A prostě zvednete ten prut, sklepnete ty beklídy, nebo bekledy, někdo říkal, že se tomu Já, říká víc. správně, jako jo. Takže a prut. Položíte hmm. a pořád se točí a jede hmm. dál ta ryba. Jo, já, pro mě je to tady toto nepochopitelné, protože já jsem zvyklý mít rybu v tahu. To, jo. Vlastně. Tak nemáš tam hlavní, Jo. Ale jo, ale prostě pro mě pořád jako to vysvětlení, že ta ryba se zasekne sama a prostě vlastně jako nějak to nejsou. Já myslím si to tak, že na konci je třeba 250, to je... 300, 400 gramů někdy zátěž ta ryba si prostě napálí ten háček tak hluboko do toho pisku, že... Uh, no, ale ta, ta záčeš ale se sklepne. Ta se sklepne, přesně tím záběrem. To mám udělaný tak, že, že to odpadne. Jo. Uh, takže tím pádem nemá žádný jakoby, protipohyb, kterým by si to dokázala vyrazit. Takže ta ryba je zasekla napevno. Mm -hmm. A vlastně nemá z toho, jak spadnout. Takže my Vlastně Můžeme odklopit cívku ve finále, nechat jí jet, připravit si věci a přijet až na dní. A ve finále se kolikrát stane, že ty ji vlastně vytáneš na tom místě, kde se zasekla. Jo, jako okay. skoro. Jo. prostě ona zajančí ze za začátku, ale pak zůstane stát, ale ve finále na tebe počká. OK. Mm -hmm. No, a když se vrátíme k tomu prvnímu ročníku, říkáš 200 tisíc první investice, asi nějaký zžívání s tím týmem, že jo, protože to byly poprvé, a to, a, dřelo to nějak nebo v pohodě? Samozřejmě, že to dřelo, tak jo, jako jo. jasně, že co, co, bylo, co bylo třeba jako takovým jako a, oříškem pro vás jako? Ale je tam takový ten stres všeobecný, jako jo. Nevyspanost potom asi. Nevyspanost, je, to velký závod, Musíš se tam hlídat, jo, hned první ročník jsme dostali žlutou kartu za vesty, jo. Musíš mít vesty. Když, non -stop. když... jsi na člunu, musíš mít vestu. A no ne, to... ne na člunu, ale myslím, že i když jdeš pro Když jdeš pro rybu. Vojde, jo. Když jdeš když pro rybu. Seš, vlastně jo. Když pro vlastně vle, vlezeš do vody, musíš mít vestu. Takže takovýhle věc, takže jsme dostali žlutou kartu, ne, tak jsme dostali výsměh hromadný od všech, že jo, měli jsme 8 hodinový ban, ten jsme využili úplně krásně. Počkej, 8 hodin, žlutá karta znamená, že nesmíte chytat? Tak vytáhli jsme 8 hodin pruty. Aha, tak to já jsem nevěděl. Žlutá že? karta je v tomhle dobrá ještě, že jako musíš vytáhnout pruty, ale červená to už je, takže Jo. bez náhrady úplně to. No jasně. Jak ten. to potkalo letos Kopex? přesně no, tak. Jo, ty dělal. nehlídali ty majáky. No, no, no tak to bylo, no. už jsme si říkali, že to je složitý jako, tak, tak tak tak. Uh, aha, tak jsem vůbec nevěděl, že je taková fáze jako yellow card a prostě, mm. že seš jenom jako odstavený na osm Ale Některé týmy na to dokonce hrajou, jo? že mají dalekohledy, hlídají to tyhle ty věci a jakmile nemáš vestu, tak okamžiky volají maršály. A jo, takhle jako, že hrajou, já myslím, hrajou na to, že si odpočinou, ale oni ne, ne, ne. ne, hrajou, že nabonzujou. Tak, tak, tak. Ale je to součástí to. Že... Fakt jako, že někdo tak. takhle bonzuje? Oni nabonzovali nás Magiaři, hele, byli jsme 20 metrů od břehu. Jo. Mám dojem, že si nás dokonce i natočili. Hele, je, je, hele hraj se tam o velký prachy, takže... Je pravda, že... Uh, jakákoliv konkurence, když zase, zase nevysvětlenou, že jo, prostě pro posluchače, kteří jako to ibec pcečko, jako moc nemonitorujou, tak, uh, že vlastně každá ryba vylovená se fotí. Mm -hmm. Měl by správně vychodit lovec, že jo, prostě, jo, ten, co ji zdolal. Ale to jako. je úplně jedno. To jo, ale je... vím, že, vím, že jako se to Píšou tam nějaká... se tam jména, no, samozřejmě. Jméno s cedulkou. Protože historicky se fotila ryba jako víckrát. Několikrát přesně tak. No. To se snad řešilo dokonce i soudně. Jako nevím, jak který ročník to byl zpětně, ale vím, že se to řešilo i soudně. Tohle to. Dostali do životní ban na ty závody, super, tak by to mělo vypadat. To si myslím. To ale si myslím. dokonce se to řešilo i soudně, protože tam šlo i o ty prachy potom. Že jo. Nějaký, u, nás, nevím. u nás nejde o tak velký prachy, ale na mistrovství Evropy v loňském roce byl člověk de facto asi eh, italského týmu Ital a bano, jako, taky dostal ban mm. za tady toto. A upozorňoval ho rozhodčí, upozorňoval sektorový rozhodčí a dělal to, že normálně prostě rybu podebranou nechal změřit. Protože mi vlastně u nás to funguje tak, že rybu zasekneš, podebereš, nesmíš na ní šáhnout. Mm -hmm. Protože u nás se počítá ryba jenom chycená za po, hlavou, poskřele, část. Za hlavou část. Když je za tričko, nepočítá se. Noneseš tomu um, rozhodčímu, ten ji změří. V okamžiku, kdy ji změří, tak ty, ty ji můžeš vyháčkovat mm -hmm. a máš ji pustit. Jenomže tady ten Ital dělal to že ji ale pustil. A teďka Prut jenom tak zohnul, víš, prostě, a teďka brodil na chytací místo a jako řekl, je další. Jo? Samozřejmě ten rozhodčí jako, možná mu to jednou sežral, ale mm. potom už jako, mm. říkal, no, ale tak ho začal, začal ho pozorovat, mm. jo, prostě. No a uh, upozornili ho, no ale Borec vlastně směl jít i na závěrečné vyhlašování. Mm. Uh, on dostal teda jako ban uh, myslím si, že na všechny kola. To znamená, to hodilo Itálii, myslím, o jedno nebo o dvě místa níž, jo. Ale ten borec dál není řešený. A já si myslím, to stejné, co se udělalo u vás, to životní prostě zákaz. Jako takovýhle fixl prostě se nedělá. Slyšel jsem teda ještě o nějakých alternativních fixlech, jakože se různě ryby jako plní olovama, nebo <laughs> Ale já si myslím, že tohle je dokonce nějaká fáma, jako jo. To říkáme to nové, si to, legend, jo, jako kolikrát vrst, chytíš, jo. jako tam se boduje ryba od 5 kilo víc, jo, ale chytalo se hrozně hraniční ryb, jako ne třeba letos, ale třeba minulý rok si pamatuju, že jsme měli hrozně ryb třeba 4,90, 4,95, jo, a teď si říkáš, že hele, strčíme jí olovo prostě do huby, jo. ale to jsou takový bákorky, si myslím, já, jestli to někdo udělal, nemyslím si, jako, jo, okay. ale, ale jako, svádí tě to k tomu, prostě takhle <laughs> No a nějaký další, jako prostě, co jste tam zaregistrovali, co třeba byl nějaký průšvih, Vy jste dostali teda žlutou za to, za vesty, byli jste na bonzovaní, někdo prostě vážil rybu několikrát. Co se tam ještě, no, vyjede se ze sektoru asi, že jo? Mm -hmm. Hele, tam ještě, jak to bylo to výjegyní ze sektoru, tak to se taky, že jo. To koukali daleko na tebe, byly tam hádky, dohadování, už jenom od začátku, jako aby se si určili ten sektor, který byl nějak hrubě daný od těch rozhodčích a tak když najeli ty týmy, tak se začali hádat mezi sebou. Uh, a ty bys tady neměl být, a já bych tady já bych měl být dál, jo, a to, tohle vyřešili ty GPSka, takže to byl ten takový hlavní kámen úrazu. A je přesná ta GPSka? Ale je. Jo? Je. Je to šílený, ale je. A vy tam máte vlastně vytyčenou, že ten sektor máte nějakýma těma bojkama, ne? Hele, ne, teď už ne právě. Teď už vůbec? Teď už vůbec ne. Teď už to jenom prostě body, který dostaneš, je to daný a bojky žádný, žádný tam. Ale dáváme si jakoby my. Jo, Máme takhle. ty čovky, my si je dáme jakoby jenom pro vizuální... Já jsem zaplnil ten název, tyčov. Tyčová bojka. Tak. <laughs> jenom pro vizuální, jakoby odlišení, aby věděl. Jo, jinak se řídíme stejně bodama, jako stejně očima to jako si můžeš říct, že to vidíš, ale nevidíš. Takže ve finále jezdíme furt jako se zapnutým sonarem, jo. kde máme, kde máme na jedné části mapu a na druhé části, jako je cholot, tak, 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 jak, má fungovat a uh, Spíš koukáme na tu mapu. Jo, jo, jo. Protože Takže tam máte zadané ty body a vidíš prostě, vidíš tam, aby se neprotnul. Přesně tak. Jako, přesně tak. Okay, no, když jsme u toho sonaru, a jak vlastně vypadá, když teda uh, vylosujete pek, přijdete na něj, jo, jak vlastně, uh, protože předpokládám, že všechny ty čtyři ročníky to víceméně probíhá stejně, jo, ten začátek, jo, jak se chystá vlastně to místo, jak... Uh... No, očkej, když už jsme u toho začátku, ty začátky bývají při losování a to bývá nejhezčí, protože tam máme takovou tradici, jsme no. tam scházeli právě s klukama. Nikláci jako jo. Tak, nejenom Nikláci, všichni, všichni jako Češi, Slováci, je to jedno, byl to takový meeting, byl tam takový hororový dům, bílej kluci ho našli Sláva s Korbecem a stalo se z toho takový. Jak bych tady, taková tradice, prostě se tam sejít, chrápali jsme u toho, jo, některý chrápali v těch domečkách, různě po okay. hotelích, ale my vždycky na punk lehátka u toho a byl to takový meeting point, jo. Aha. Uh, A to bylo jen... před nějakým oficiálním zahájením? Nebo... Jo, protože jo. Ty, ty tam můžeš najet vlastně den nebo dva dopředu, záleží na tobě. Uh, Ze začátku jsme tam jezdili dva dny dopředu, ale zjistili jsme, že to není dobrý nápad, protože chlastáš o den <laughs> víc takže jsme to hodně rychle jako skrečili, takže ten den navíc stačí. Takže jo. jeden večer, jako jeden, si nám večer odražil, jeden večer, jeden večer. tomu dáte. Přesně jako. tak, takže se tam rozjel nějaký grill, hudba samozřejmě, jo, Benny to tam, Mejdan, jo, Ale nějaký jako válení se, koupačky, jo, se vším všude, to prostě. A to je takové to uvítání do toho celého závodu, vlastně, na který se všichni těšíme, no. Takže vlastně nej jako hlavní ceremoniál losování, takže se všichni takhle setneme, hezky potkáme se, poplácáme se po zádech, poškádlíme se a jdem, takže jdeme takže pro ten natán. druhý den ráno prostě se vylajčíte z nějaký kecoviny, jo. Ten je šílený. Vem si to tak, že vlastně několikrát už jdu spát třeba v 7 večer, úplně jako uh, Hotovej no, jasně. a ve 4 třicet a jede se na místo, protože některý místa, na některé místa jedeš třeba hodinu a půl. Počkej, počkej, teďka jsem to nechytl, protože ty říkáš, že chlastáte před tím oficiálním zahájením, mm -hmm. takže… A My a pot... můžeme na ty místa až od sedmi od rána. A jo, takhle. Jo, takže… Jo, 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 já myslím oficiální zahájení takový, to, co se sedí to někde losování, v, nějaké, v nějaké losování a tak. to je, to, tak, tak to je před tou párty. To, jo, to je před tou párty, přesně tak. Takže nalosujete, tam se poplácáte s anglánama, nějakýma, už tam přijdou jo, jako krásný a vlastně pokračujeme potom až, až do mrtva. Potom jedete na hororový domek, jo? A no. Tam hodíte prostě pár tošků. Tam to doděláme, vidíme a... čelíčku na pět hodin a jdeme na to. Okay. Ty cesty jsou hrozný. No, je pravda, že vlastně to je obsypaný vlastně komplet celý balaton, že jo? Jo, jo, uh, Kolik je balaton kolem dokola? To je kolem dokola nevím. Ale vím, na... že na dílku má 70 láků. Mm, takže 140 zhruba, jako, no. když majo, no, jo, prostě. To jo. Možný. jo, protože já vím, že ten foniot je relativně, ještě tak v půlce té jedné strany, ani ne, že jo? Prostě. Ten je první v jedné třetině, já si No, tak. no. no. Té, té levé strany, jako když se jde jo, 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 jo. Jako, jo. No, takže dojedete na místo. A co teďka? Přijde od, 7:00, prostě... od, od rána můžeš na místo, většinou už je tam mluvíte maršálové. A ten hlavní start, jako když se smí ten jako nahodit, ve ten je ve 12. Ten je ve 12. Takže od 7:00 jsi na místě. Takže jasně? máš 4 hodiny na to, aby se zvybalil, zakempil, připravil si lodě, který... který Zkontrolují uh, nějak? Musou, na musí, musí zkontrolovat, říká se tomu boot check. Uh, máš tam snad 8 věcí, které tam potřebuješ, aby si to splnil. Pádla, motor, sonar, kotva, uh, co tam je, píštělka, ne píštělka, taková ta trubka na, ve spray, jo, kdyby okay. náhodou mlha nebo nějaké něco klakson, jako, uh -huh. jo, tyhle ty věci, to ti když to všechno máš a vlastně že rady, Ale nemůžeš dávat tu loď ještě na vodu, ta až od, od dvanáctky. Ale yeah. nevím, jako, proč úplně, jako, nemyslím si, že by někdo jezdil, když už jsou tam ty GPS, že jo, ty vlastně přijdou, ty ti tam namontujou, a Jak se to mám představit, tu gps -ku? je to nějaký je prostě? To, je to takové, taková kostička plastová na takovém plechu, to ti tam přidělají, vlastně k tomu přivážu ti to tam nějakým, pardon, Přivážou ti to tam nějakýma stavovacíma páskama a vlastně, oni ti to chodí občas vyměňovat, protože to ne, nevydrží baterky, přesně okay. ta, některý vydrží, některý ne, takže... Ale to je taky další věc, jo. Oni ti vytáhnou GPS-ku a řeknou ti, tenhle nebudeš používat. Jo, až za hodinu, za dvě, když se to nabije, A takhle. tak budeš moc. Ale v krajním případě ho eventuálně můžeš použít. No, je to takový. Je. Není to úplně. Jasně, jasně, rozumím. Takže jsme na místě, máme na čluny, zkontrolovaný čluny, je zhruba nějaká 8. a 9., takže staví se bivaky, staví se kuchyňky, eh, jak jsme se o tom bavili, někdo to má takový jako hezky upravený, já u vás jsem nebyl, byl jsem u bráchy, tam se mě to líbilo moc, tam bylo prostě dva malý bivaky a jeden velký. potom jsem byl u kluků z Tropiku, že jo, u Hubkina Spol, u Rafana, ti tam měli těch bivaků, myslím, sedm celkem, jo, že to bylo takové... Pohodlí, kluci. Jo, jo, ale oni měli jsou kuchaře, že jo, prostě, jo, prostě mardič, jako v všechno, ale je pravda, že na rozdíl od toho minimalistického, bráchového, prostě jako stanového městečka, jo, vesničky spíš, mm -hmm. tak oni měli městečko. Jak to je u vás teda? Hele, my to máme podobně jak Sláva s Korbecem, jo, máme každý svůj malý bivák a jeden centrální. Zase jo, prostě, jako? prostě kuchyňka, skládeček, vlastně má, ještě si bereme jeden byvák, tak stejně velký, ve kterých spíme, a tam máme třeba skladíčky jako bojlízu a těchto těch věcí. Mm. Techniky, baterky, tak jo, ať to nemáme v kuchyni. Protože oni jsou tři, my jsme čtyři furt, takže je tam další člověk navíc, takže další věci, jo. Takže pak máme kuchyňku, kde máme jakoby kde si nabíme věci, kde je buben s elektrikou rozvedený, ale většinou to jídlo. A to vlastně byla moje otázka, ty zodpověděl bez toho, že bych ji položil, buben s elektrikou, to znamená, máte prodlužky někde? Máme, hele, mám jeden 50-metrový, jeden metrový Uh, nevíš, jak daleko bude elektrika, jestli vůbec bude elektrika. A jo, vlastně vy možná máte i centrály. Musíme brát centrály, ale ne pijak. vždycky je použiješ, protože na hodně místech se buď domluvíš písneš, s někým, jasný. Jo, že ti buď, někdo dokonce, jakoby, kdo tam bydlí, že ti nabídne svoji elektriku, nějaký úplatek samozřejmě, jasný. což je jakoby lepší varianta, ale minulý rok jsme byli na místě, kde jsme byli v totálním lese, což těch míst moc není na Balatonu, uh -huh. a tam se museli používat centrál. OK. Jo. Bez te... energie sečný. No právě. Jo, protože vy vlastně jedete na ty čuny to asi Elektromotory, elektromotory. Tak, hmm, tak, hmm. tak. No, ještě mě teda, jako když jsme u těch baterek Ty litijovky zaujali. Hmm. Jaká kapacita, jaká cena? Zase záleží, jak se na no, motory používá. Jako, no, prostě. Je to rozgrané, že ty v, tu, v tuhle dobu jsou 12 v motory, který jsou snad do nějakých 70 liber a pak jsou 24V motory, na kterých se dřív používaly dvě baterky, které musel zapojit do série a používali si dvě baterky. Ty už jsou silnější a jsou snad do nějakých 110 nebo 120 liber. Teď už dokonce jsou 36 w a to už si dělají vlastní baterky. Jako jo? ty jo. jsou úplně nejsilnější, to už se používá do jachet a, a těchto věcí. Jo. Takže baterky podle motoru, jo? cenově to je... Cenově to je třeba od 600 euro, když to řeknu takhle, jak jsem se to kupoval od kluku ze Slovenska, až třeba do nějakých, 1200 set 12 euro za tu 24. Hmm, hmm. A váhový hmm. rozdíl? Hele, nesrovnatelný. Já jsem používal, já jsem používal vždycky 24 voltové motory, takže na ty dvě baterky, takže jsem měl minimálně dvě sady baterek a každá z těch 30kg. Takže si vem 120kg a teď mám jednu, která má 17,5 kilo. Jo, jo. Takže mm. já jsem o 100 kg hubenější teďko a je to neskutečný. Sice je to, jako zaplatíš to, ale záda se ti odmění. Mm. Záda a výdrž. Prostě. Je pravda, že já jsem to řešil právě kvůli obytňáku, jo? Mm, že vlastně tady, tady jako taky mám dvě velké baterky, ale Tady je naštěstí nenosím. Tady je vozík karmánek, jako, hmm. že prostě tady to tolik neřeším. Ale, ale zase trošku je, je, jako, je jako pravda, že uh, vlastně ten, kdo nemá obytňák, tak neví, že častokrát hlavně v Rakousku, v Německu tě váží. Mm -hmm, mm -hmm. Jo, že je to taková jako fakt jako v současné době velká jako móda v uvozovkách. A jakoukoliv máš nadváhu nad prostě povolenou, co máš, tak se platí jako docela krvavý peníze. Nebo musíš něco vypustit, nebo na nechat no. na krajnici manželku jo, prostě a tak dále. <laughs> Jo, takže, takže to bylo takové zlehčení. Uh, takže máme nafognuto, máme nabité ty uh, baterky, uh, ve 12 hodin můžeme vyjet na vodu. Co dělá prostě Ruda a Pirát na vodě? <těk> Návazce už máme hotový, to už jsme si připravili. Určitě předil, večer předtím, že už jsme na to měli hodně času, takže je máme připravený. to by o, tak, no, takže uděláme rychle návazce, skočíme na člun. První věc je taková, že ty nové echoloty mají takový schopnosti, že ty si tam zapneš jakoby takový l live chart, se tomu říká, je to mapování jakoby v, v reálném čase, takže si to si najdeme na kraje sektoru, zapneme si to, každý si projedeme s si vylosujeme každý, kdo chytá kterou stranu. Jako, Nemáte to jako, ne, že daný? Ne, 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 vytáhneme prostě klacíky a kdo si vytáhne krajní, tak, takhle to. Takže si každý projedeme svoji stranu, aby jsme věděli, jak jsme na tom nadně. Mm -hmm. uh, tam si vymyslíme, sejdeme se na vodě, když už tam jsme, se domluvíme, řekneme si, hele, já mám tohle, tohle, podíváme se na to a domluvíme se zhruba, kde budeme chytat. Návazce máme připravený, pruty připravený, trošku rozkrmíme, položíme a jdem zpátky. Takže od 12. hodiny už můžete jako by třeba klidně ze břehu nahodit. Tak, jo. Což, což, taky občas děláme. jeden Než si prud, to zmapujete. tak, jeden nahodit a vědem. Takže třeba dva pruty už můžou ležet nahozený, kdyby náhodou může se to stát že já se mi představuji, že vlastně tam je nějaká prodleva mezi tím uh, možností si nahodit a mapováním toho prostě to. Nevím si to tak, samozřejmě, že nahazování je z hlediska efektivity mnohem lepší. Ta manipulace s prutem, ze vším prostě ty hmm. já šu, nahodíš, položíš to prutu a jsi v hře. Když to když jdeš zavážet a zavážíš to na těch klidně 500 metrů, tak to prostě trvá, to je třeba 10 minut no, cesta tam, no. tam šašíš 5 minut, 10 cesta zpátky, mm, mm, jo, mm. takže těch 25 minut za to už můžeš mít rybu, jako chycenou. Ok, no já, že moje představa byla, že to nějak prostě křížem krážem si projedete s tím echem, mm -hmm. abyste věděli, a, prostě no a, a co zase pro mě, já jako uh, rybář, jo, prostě muškař hledám třeba jako jámy, že jo. Mm -hmm. Jo, abych tam protál prostě ty těžké mušky, jo, protože v jámě většinou jsou ty rymy jako trošku koncentrovanější. Samozřejmě, když je teplo, tak jsou zase v peřejce a tak dále. Uh, co hledáte vy? Ale je řeknu jednoduše, na to není co hledat. <laughs> to je 80 čísel všude, jako jo? No úplně ne, ty, ty hloubky se tam jako měně, uh, mění, ale většinou to bývá lavor, jako. Jo, když třeba kluci, že jo, ty tam měli nevím, 300 metrů po kolena, že jo, pak to spadlo teprve, takže samozřejmě se snaží chytat v co nejhlubší vodě na balatonu. Jo, ale my třeba letos jsme měli 2,5 metru od břehu až do konce sektoru. Stejný. Stejný. 2,5 metru hloubku? Ano. Takový hluboký ano. na balatonu, A myslím, že všude je tam prostě jako to? Ne, tak tam si je na nejhlubší místo i 7 metrů, jako, ale průměrná hloubka je 2 až 3 metry. Že vy jste měli jako docela hlubojnu, jako hnedka teda. Bylo to hmm. dobrý, dobré, že jsme to měli takhle hluboký na, vlastně na celém, celým tom sektoru, hmm. což bylo asi výhoda. No. Okay. Ale co tam hledat zase, že jo? Že? Na tomhle lavoru. Co tam chceš najít? No, hmm. to byla ta otázka. A na to jsem si odpověděl snad druhý nebo třetí den. Mikrofon uh, trošičku blíž. No. <laughs> uh, na to jsem si odpověděl první nebo třetí den. Druhý nebo třetí den. Uh, foukal vítr, Použil jsem kotvu, aby mi to nestáhlo k sousedům do sektoru, použil jsem kotvu. Když jsem ji stahoval, vyhrál jsem bahno, ale v tom bahně byly slávičky. Od malých po velký. A to je Pys. dobře? To je, tomu říkáme kapří domeček. Nebo <laughs> A víme, že ty ryby se nám dřív později ukážou. Jo, oni tam chodí. když je tam bahno, protože standardně vy nehledáte bahno. Ne, a my jsme vy tam bahnou všude. Vy, vy spíš hledáte tvrdší pomožku, Hele, já v osobním chytání, jako když s jezdím chytat, tak já se bahnou úplně ne, ne, nevyhybám. Mm -hmm. Já to mám dokonce rád, jako, Jo, ale fakt to musíš zavážet, aby si z toho jako vyzvednul, viděl si, že to tam není, není jako zapadlý. A rád chytám na měkkém, jako na bahně. Mm -hmm. Jo, tvrdý samozřejmě je takhle, jako daný, že je to vybitý, Ryby tam sbírají, ale to něký je podceňovaný. Hele, jsou tam patentky, jsou tam škeble, to je pravdě, tyhle ne? ty věci. A oni to filtrujou, že? A oni jim to je jedno, oni tam zabořejí hlavu celou a hravou, hmm. jo? A to se mi přesně, já jsem, vím, že jsem tam tu kuličku třeba měl klidně pár centáků pod tím, v tom báně. Fakt až v báně? Vím, jo. vím o tom, určitě. A prostě oni se to vy, vy, vyhrávají. Jsou hmm, hmm. to je No. Toto mě překvapuje, protože já jsem si myslel, že a jak jsou ty tyče různý, protukávací. Zkoušeli jsme to, zkoušeli jsme že to. Že hledáte moc nějakou prostě jako od, tvrdší. Prostě, od teď no. už nebudu používat tyčku, ale kotvu A budu hrabat to dno, dokud tam něco nedajdu. Jako, pak, že mi to pomohlo letos úplně hmm. náhodně, ale... Ale zjistili jsme nakonec, že jsme tenhle ten pruh tohohle bahna s těma slávečka tam měli třeba 80 metrový pruh. Takže my jsme ve finále v tom chytali oba dva a nakonec v různých jakoby, jakoby dálkách, jak jsme měli ten sektor třeba 150 metrový, takže ten pruh mohl mít 40, 40 na štířku, 80 na dílku, takže v tomhle jsme to obchytávali oba dva. Hmm, to je zajímavý. To. No, no a, a říkáš prostě jako, že někýmu se nebráníš, jo, prostě, a tyč nepoužíváš, nebo nebudeš, budeš používat teďka jenom Budu <laughs> a, U toho rytí a, u nás prostě je třeba zakázaný jako zvířovat jako dno. Jo, protože je to zrovna takový, jako by chceš zrovna. Asi. No takhle, u nás to taky chceš, ale mm. je to zakázané, v závodě mm. úplně striktně. Mm. prostě krmení se tomu říká. Mm. Že? A nezvažovali jste, že byste s tou kotvou jezdili a prostě ju naopak jako tam tahali za sebou. To je další věc, že ty musíš umět jako odhadnout tu, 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 situaci. Že jo? Někdy se ryby boje, někdy jim to je uprdele, jo? jo? Ty tam můžeš skákat, řovat a prostě ti budou brát pod nohama. Jo, to je situace od situace. <laughs> ale nevím, jestli bych tam jezdil takhle z kotvu. <laughs> ale bavili jsme se o tom vlastně dneska, že měli jsme tady nějaký plavce a říkali jsme se o tom, že hele, já jsem záběr jenom z podlodí mívám, Jako jo, jo pravidelně ve finále, jo. Tak proto Takže mám... ryby se nebojej, nebojej. Ne, ale mají ne. pak nálegičky, kdy prostě oni nevíš. Tejden, že <laughs> tam jsou vůbec, jako... No je pravda, že vlastně hmm. na tom Stars Held jako brácha, hmm. že ho měli for a neměli záběr hmm. vlastně za celý týden, jako jo. Prostě. jo no, to, jako, to si vůbec nebudu vlastně představit. No. že všechno na 100%, ale... Ryby Dáváš to vlastně. všechno a to. No, hmm. a, a už máme teda nahozeno, už teda jako máme zmapováno. Co v nadění? A jako máš teda jako nějaký místečko, jako kapří do večer? si nějaké místečko, z začátku zkoušíš, jo, takže je dobrý to nepřekrmovat, protože eh, dohodí dohodíš vždycky krmení, ale už si ho zpátky nevemeš. A už byste to třeba to místo rovnou zabil, kdyby si tam nakrmil hodně a nevyšlo to. Jo, že by měli plný bříška, jako jo? No, může být. Jo, kdyby neodhal prostě množství krmení, prostě to místo zabiješ, i kdyby bylo třeba dobrý. Takže furt je lepší nasypat trošku, zjistit, oťuknout si to, jsou tam, nejsou tam, a postup podle záběru přisypávat a řešíte, jsou to laické otázky, jo? Prostě spíš to říkám pro nějaký kaprolásky, kteří to budou poslouchat, jako aby omluvili mě, neznali ho. řešíte třeba, když to tam nasypeš, že bys tam projel s echem a podíval se? Jestli ty ryby tam nejsou? Uh, chápu tě. Uh... Že bys si to jako zkontrolovalo? To je lepší tam nahodit. Ale uh, za mě to nejdobrý, protože je to mělký. Jo. takže jo, to je pravda. Takže jako když, no, kdyby to mělo 6-7 metrů, jako budíš, jo, to by úplně nevadilo, ale těch 2,5 metrů si nemyslím, že by by tam najel tak rychle. A potom vlastně 80 cm, no, jako to, je to úplně, věc, no, no, to no. Pasuje. Takže, ne, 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 nechat zkusit půl hodiny, hodinu, dvě, podle toho, jak na to máš nervy, zkoušet. No, jako, že už jsme se o tom bavili, spadla kulička prostě pět hodin nahozeno, jo, zabořená kulička, půl dne nahozeno, nedovedu si představit, já by, abych o tom pořád přemýšlel. No, to je Přem, právě toho, o tom, to svůj vnitřní klid, to je takový ten neustálý boj. No. Takže máte tam nějaký vyzenování, jo, prostě. Musíš být trošku v klidu, no, kdyby si přemýšlel úplně nad vším, tak... A čím se dostáváte do klidu? ta partička, co tam jste? No tak je tam pivo nějaký, jo, jsem tam. Lijete jako, jo? Úplně ne. Já jsem do toho, toho celkem odpůrce, jako jo, jelikož se pohybuje na těch člunech, se v těch vlnách, není to úplně za mě úplně OK, jo. A není tam nějaký alkoholček? Není. Ne? Ale možná by měl být. Vím, jo. že na Šíravě byl tenkrát, co jsem poslouchal podcasty s, s Rafonem a tak, že tam byl nějaký, byl tam nějaký smrťák, Dokonce kluci Poláci se opili a byly vlny a... Vyjeli a nevrátili se. Nevím, jestli jeden nebo jich bylo víc, ale... Mm. Je to na každého čistý, na svědomí, no. Je to... No tak když jsi nachcanej, tak prostě jako už svědomí, nesvědomí, že jo? Prostě no. jako jo. Ne, za mě to k tomu nepatří, jako. Nerad piju na rybách. Vím, že jsem tam na člunu, mám z toho respekt a... Hmm. Když, když, piju, tak vím, že mám buď ban, 8 hodinový mám vytažený pruty, takže mi to je jedno, což je stalo ten první ročník, že dostali jsme ban, místo aby jsme se vyspali, tak co jsme udělali, každý jsme rupili flašku vína a ha, ha, ha písničky, zmáli jsme se a pak my musíme jít chytat, ty vole. <laughs> takže. No. Ok, No. a ještě jsme říkali prostě nějaký rozepře, mě překvapuje to, že si losujete, takže první ročník uh, Ruda ty dan, da. <sík> A, a jaký rozepře teda byli? Ale jsou tam vždycky takový jsme kluci, jsou jsme si tři kohouti jako jo. Takže každý má svůj názor na něco. No počkej, ale taky jedete každý svou jako nějakou linku, Tak prostě to nenutíš přece tomu druhýmu, ne? No, ne, ale jste tam jste furt tým, jo. Jo. Tak, tak se snažíte fungovat jako nějak dohromady, ale jako každý má ten svůj názor do toho, takže uh, ale víš, co jsem se naučil? Zat, musím říct, že tenhle ten čtvrtý ročník mě naučil to, že Nehádat se. Být tým, nebyt za sebe, když se něco toho, sklopit uši, no. nechat to přejít uh, a určitě se nehádat. Má hmm. to smysl. Evidentně se to vyplatí. Někdo to musí spolknout. Prostě jeden z vás musí to ego spolknout a, a fungovat. Nemá cenu fakt soukěšt mezi sebou. Víš, jako jak máš takový ten... Takovej ten uh, Jste dva, tak ty bys na velký soutěž nebo na soutěži a dáme si takový ten betl mezi sebou, ještě ne, co budeme, jako by to. To já úplně nesmíš. Nes, nesmíš to udělat, no. jakmile to je začátek konce. To no, jsem pochopil letos. My, my, my to máme vlastně tak, jako jedny závody máme, troj, závody trojic, a je to tak jako zajímavě vymyšlený koncept. Je takový, že vlastně dva lidi chytají ve vodě v jednom sektoru, ty a tvůj kámoš, mm -hmm. jo, a měří ti třetí z týmu, který chytá vedle. Jo, že uh, jsou tři závodnici, mm -hmm. no, no, no. dva závodi. Jasně. Třetí je rozhočí. Ah, Náš bylo kolega. Jasný, jasný. A ten jde část epizody podcastu naviák, která je zdarma. Ale byla to jen půlka. Pokud chcete slyšet, vidět epizodu celou, předplatte si Naviják na www.piki.cz lomeno Igor. Předplatné začíná na 123 korunách měsíčně a už teď je tam jeden zajímavý bonus a jedná se o dalších. Odkaz na PIKy bude v komentáři nebo popisku. Děkuji moc krát všem za podporu. Mr. doesn't look at